7 minut 39, světový rekord, co-op seeded, first ever day, first one fuel weaver. První den fuel, jo? Já občas budu překlikávat, jestli to. A zrychlíme si to. Vidím toho Karla, yes, větrák jsem musel zapnout, jde mi to horko. Oni se ještě někteří nenapojili. Dobré, tady už to pojede. Tak. Já nevím, jestli tohle je oficiální speedrun, ale... To pauzování mi přijde to. Oni pauzujou loadingy. Tak funny. Jo, proto tam byla ta pauza, protože oni pauznou loading, aby nenabíhal čas během toho, když se někdo loaduje do saveu. Hej, tak to je haluz, ne? Aha. Oni tady zabíjí, to je dobrý svět, no. Je to seeded, no, takže oni vysvět vědějí. Okej, tak tohle je haluz svět, no. Počkej. Aha. Upsík, dupsík. Já jsem to neslyšel. Sakra. Já myslím, že mi ta umbrella zachrání. OK, proti šutrům ne. Dobře, no. Ještě jsem udělal ten sea save. Já jsem si chtěl překonat, já jsem chtěl to léto přežít, no. Tak to je blbý, že já ty kameny nemám jak to, nemám jak se proti ním bránit. A jsem chtěl přežít to léto. Nic, to kašlem, no. Už to je jenom 2 dny, to už je v pohodě. Radši to nebudu riskovat. Co dostali? Walking cane, Magi a helmu. OK. Jako nic znají tu cestu na spaměť. No ale to pauzování, to je takový, kazí to flow, no. Jak se ten server pauzuje, aby lidi se stíhali napojovat mezi serverama, jako mezi kejvkou a povrchem, tak to trošku kazí tu flow. Pak se není divu, že to je na 2 minuty, no, když reálně loading v té hře trvá, jakoby... Nejsmutnější je, že oni fuela zabili rychleji, než vám se vůbec dokáže hra zapnout z plochy do hry. To trvá prostě 8 minut a oni do té doby stihli zabít fuela. To, jako jak se nad tímhle zamyslíte, tak už je to cool, no. Protože zkuste si někdy změřit, když zapínáte hru, jak dlouho vám trvá, než se dostanete do světa. Podle mě to trvá 8 minut. Takže mají klíč, mají toto. Atrium nemusí hledat, protože oni ví, kde je, jelikož ten svět je seeded, takže oni to nemusí nějak hledat. Jenom vybírá bedny. A zas pauza. Před 13 hodinami, to je fakt nový. Tak co jde dělat dál? Ono my vidíme jenom prostě procento z toho ranu, protože my nevidíme všechny pohledy. My vidíme jenom pohled Vandy, která sehnala living logy. Teďka bude... craftit shadow manipulátor, ať si udělá hodinky. Což vlastně nebude, protože ona tady má ten set piece, když ten svět je perfektní. Tento set piece. Jasně. Tento set piece. A ještě mají tak dobře udělané ruiny, tak to je halus, nebo Guardian a hnedka za začátku. Že to jsou hodinky. A ještě si otvírají skiny při speedrunu. Ještě si otvírají skiny. To je halus.
Prostě ná, fujala za 8 minut pohoda, otevřu si u toho ještě dva skiny. Já ten inventář dole se mi takhle celkem líbí. Je takový kompaktní. Bez to nejpadá špatně ten inventář, tak to dole seřazený. Že tu jsou set piece? To jsou všechny věci, které se ti v Dawnstarfku generují takové ty objekty. Jak tam máš třeba sochy, nebo tam máš lepku auto, nebo kostru auto, bordel. Všechny tady těmto věcem, nebo divadlo, nebo cokoliv dalšího. Takovým těm věcem, které se ti můžou ve světě objevit, ale nemusí, se nazývá set piece. Je to takový prostě Dawnstarkový pojem, který se tak prostě jako nazývá, že to je set piece. Jako to se tam mohli rovnou teleportnout na genocid věci s takovým seedem, je to dost jedno. No ale o tom to není, že jo. Oni ten seed museli najít. To mi to jako kouzelné, oni ten seed museli najít, že jo. To mi to jako ta sranda. Protože vem si, kolik světů oni museli projít, aby našli takovej perfektní seed. Jich bylo určitě stovky možná. Aby tam měli Walking Cane, aby tam měli jako Guardiana tak dobře spavnutýho, aby věděli kde, a potom ten seed nastudovat, jestli se jim vyplatí, a to, ten, toho času tam muselo padnout hodně. Ještě ve více lidech. To je jako dost crazy, když se na tím člověk takhle retrospektivně podívá. Seed se musel najít, musel se proskoumat, musel se objevit, kam se dá vyplatit i dříve. Teďka některé bedny se generují náhodně pořád, když to je seedit, jo, jako je to. Teď prostě tam je RNG, že jo, nějaké, stále. A to je v novém tom, oni teďka ušetřili čas i tím, že Clay udělalo to, že pokud máte u sebe klíč a máte u sebe fragmenty, tak se vám postaví ten Fuel Weaver na první pokus. To oni udělali teďka. Takže tím ještě zkrátili čas a snížili RNG některým lidem. Teďka se mu to postaví na první pokus, protože to Clay přímo takhle hardcodenulo do hry. Že pokud máte takové podmínky, tak oni ví, proč tam jste, a postaví vám to. Mám je teď pro Gus, už jsem mi zabil dvakrát, jestli jsi perka, tak jo. To je recyklace. To je chytrý, to je hodně chytrý. Udělat si port domů, kde se všichni schromáždí. A on je teďka ten port na všechny dolů. To je husté, no. Ale škoda, že nevidíme všechny pohledy. Já bych chtěl vidět všechny pohledy. Aha, oni tady dokonce jsou. Jak tam všichni skáčou. Já si dím, že to se nespadlo. Já už to vidím, tady jsou pohledy ostatních. Když tam můžeme projet, když tak na to koukáme zrychleně, 7.24, oni to Fuela zabijou za 14, za 15 vteřin. Oni ho vymažou normálně. On ani otevře oči a už bude mrtvej. Ty vole. 10 vteřin. On ani nic nestihl. On doslova nic nestihl. Tak to je halus. 7.39. OK, tak to je fakt impresivno. Jsem ani nevěděl, že to jde zabít tak rychle. OK, zajímá vás další pohledy nebo ne? Já bych se na něj podíval. Co myslíte? Mrknem se na ty další pohledy? Víme, co udělala Wanda. Ta šla do ruin, získala living logy, pak zabila Guardiana společně s ostatními. Udělala making decor stuff and amulet. Shadow manipulátor udělala hodinky. A pak cesta do Atria a všichni tam portla. Tady to má aspoň větší aspoň rychlost. Zrychleme to dvakrát. Ten podle mě staví pieces, ne? Toolfall Caves, Penflute, Enter Caves, Spilagmity. Jo, ten dělal šutříky. Korty pauzy mě trošku štvou, no. Já budu ty pauzy skipovat. Ať tady netrávíme půl hodiny.
Hej, ten setpiece má ještě Walking Cane. Jo, oni mu ji tady nechali. On mu ji tu nechal. Tak to je dobrá koordinace. To mu to museli trénovat. Že tu Walking Cane tam položil on. Aby ji mohl rozkraftit. Ty vole, to je hustý. Penfluta. Zas potichu. Proč on vůbec jde? Jo, on jde pro ty fosílie, jasně. Tohle je RNG věc, no. Tohle je taková jedna z těch věcí, která je hodně RNG. Pokud nejde teda přímo po pavoucích. A což on jde? Ok, už chápu tu penflutu. To je dobrý způsob, jak ušetřit čas. Protože z toho máš garantovaný, že ti může padnout jedna až dvě fosílie. To znamená, při dobrým RNG tady může trávit strašně málo času. Já mám pocit, že tady z toho můžou padnout jedna až dvě. Jedna tam je garantovaná. Už máš 4, no, při zničení 3. Teď mu padly 2. A poslední. Jo, už jich má 8. Měl si tam udělali vyloženě u ohrádku, že tady dávejte věci. A teďka to je Guardian, ne? Back to Surface, Terrarium Chest. Ta je totiž random vždycky. Terrarium Chest je, tam je problém, že ona je pokaždé random vygenerovaná. Pokaždé na stejném místě, ale s jiným obsahem. To znamená, že tam může být úplně cokoliv. Pokaždé, když ten svět jakoby znova vygenerujete se stejným seedem. I když máte seed, tak je tam vždycky náhodný věci. To jsme řešili vlastně, když jsem zkoušel ten speedrun na... Jak se jmenoval? Antliona, jak jsem zkoušel. Já jsem tam byl, myslím, čtvrtý z té soutěže. Mi utekla cena o pár minut. No, možná pár vteřin. To nevím, jestli jim pomůže teďka. Nevím, co chtěli získat vůbec z toho. Jako chcou... Vzal i to terárium, jestli chce zabít terárium z nějakého důvodu, nevím. Já přemýšlím, k čemu jim to terárium je teďka. Jo, oni chcou ho zabít gunpowderem, asi proto. Jeden totiž získává gunpowder. Oni ho asi chcou vyloženě burstnout. A nebo si chcou pomoct u Shadow Pieces, teď nevím. Už mají 6 minut. A teďka přijde ta Wanda, že jo? Ta Wanda sem teďka přiletí. Jo, teď sem přiletěla Wanda, to je husté. A tohle už jsme viděli. Tohle už jsme viděli. Já takže myslím, že můžeme jít na další pohled. Můžeme jít dál. Další Wolfgang. Ten nemá timestampy, takže tady se můžeme jenom odhadovat, co bude dělat. To je nechutné? Co je tam nechutného? Ale je to hustý, že? Ta koordinace, jakoby klaps, no. Ta koordinace, jako... Ono takhle to nevypadá vůbec těžce, ale oni tam museli udělat tu koordinaci, museli ten svět projít, museli vědět, co má kdo dělat. To je úplně crazy, jako jo. Když si to člověk rozpitná do těch největších detailů. Prostě kam položit item, kam to hodit teleport, kdy udělat ten teleport, teďka na sebe museli čekat. To pauzování hry.
Týpek doslova 2 minuty celýho ranu jenom utíká prostě. A zabíjí kočky. Týpek prakticky za celou dobu udělal jenom alchemy. On jako to je prostě takovej pomocník. Ale něco tam muselo být, no. A tady vidíme Vandu. My se všichni střetnou toho portálu zase, že? Vandela dobře bomby, jako ta Vanda jim dala carry, no. To šlo vidět, že jako všechno stalo na té Vandě. Aby ona prošla ty ruiny, udělala teleport domů a udělala teleport do Atria. A pak vzala všechny sebou. A oni ho tam smazali úplně. Mě zajímá, kdo tam dělal ty pieces, tyjo. Na ten pohled mě zajímá, kdo to stavil, protože tam je spousta Wolfgangů. Jo, takže týpek měl za úkol jenom udělat alchemy a science. A spoustu helm. A všem udělal hembetu. A teď čekají na Vandu zase. A tohle už jsme viděli. A tohle už jsme viděli. Myslím, že můžeme na další videjko. Tady to je s komentářem. Má to timestampy? Taky nemá. Sounds good. Bude, nepomínaj. Tady mají ten komentář. Jo, tišne na Guardiana. Ten s tou sekírkou, jak ho mlátějí všichni tři. Jo, Vanda to hned vylutila. A teďka Vanda jde probíhat ty ruiny. A co jde, oni dají podle mě, oni jak jsou tři, tak každý jde pro jednu hlavu, si myslím. Aby ušetřili čas, tak podle mě jde každý z nich pro jednu hlavu. Oni další dobu byli v loadingu než samotné hraní, to je v prdeli prostě. A teďka podle mě každý jde pro jinou hlavu.
Jo, ten to vykopal. A jde pro tu nejbližší, hádám. Jo, jasně, že jo. I guess I could just go, you know what, I'm just gonna go there right now and then I'll come back and hammer the pig heads later, because I need to make another hammer anyways. Jo, takže on to dělá sám ty hlavy nakonec, on nakonec dělá sám. A co dělali ostatní? Asi sbírali gunpowder, hádám. Kde sehnali vajíčka? Že to má 16 gunpowderu. Tam někdo pingoval, že má 16 gunpowderu. Jak si počká na tu houbu. To jestli bylo v plánu, jak to je husté. Jsi na to tak čekal. Football helmet, by the way. A tu ruka už někdo postavil. I don't know why, when I come back up to the surface, I'm like low FPS. Like stuttering or something. No, it's just not on the surface, but it's fine in caves. I'm not sure. A tam má jenom svůj komentář, tam nemá ostatní. Mě zajímalo, co říkají ostatní. Jo, týpek jenom čeká prostě teďka. Týpek jen čeká, no. Dobré, tady už asi nic jiného neuvidíme. Jo, tady typ má 16 gunpowder, mě jsem mozkama to vzala. Tohle je ten, co otvíral skiny, jak se podívám. Ten tam měl asi taky hromadu času na to, aby že otvíral skiny. Předposlední videjko. Předposlední pohled. Ještě podívám. Pauznul jsem tu hru. Jo, pauznul. Dobré, pauznul jsem tu hru. Jo, to je další, co zabíjí Guardiana, to už jsme viděli. S tím to nemusím vidět. Mě zajímá, co bude dělat tady tenhle ten Wolfgang na povrchu. Ostatní běží pro hlavu a on běží kam? A nakonec nás čeká Valik, to je ten, co speedrunuje i solo. Na něj už jsem koukal spoustakrát. Kam běží tento? Ten má na úkol postavit ruka, ok. Že ten jde pro ruka. To jsou nějaké pauzičky. Jo, že ten má toto. On snědl ten roh. Jo, a tento získává dřevo a suroviny. Jo, ten server se jim doskouše. Waiting for others, just skip this part. Jo, takže tamhle už teďka čeká. Ten už teďka čeká na ostatní. Dobré, to už nemusíme koukat. A teďka Valik, poslední. Poslední je Valik. Tembo Takua Guardiana, heading to swamp, mosquito se, collecting gunpowder. Jo, tady to bude zajímavější. Takže tohle proskipujeme, tady je Fuel s Guardianem, to už jsme taky viděli mockrát. Tak. Mohl být nějaký speedrun Valorantu, jako jak nejdřív umřít, nebo? Co tam by mohl být za speedrun? Tak, heading to swamp. Mají ten server celkem pomalej, no. Někdo to určitě hostuje na lokálu. Tady jim tam furt bliká low connection. Tak.
Tady už to asi skipovat nebudu, pokud tam nebude pauza. Prosím, jak se jmenuje ten, co, jak se dá měnit skin na Chester a další předměty? Hele, jmenuje se to Clean Sweeper. Najdeš to tady. Tady to najdeš, jo? Dáš tu clean a máš to tohle, clean sweeper, jo? A nebo reskin, no. Nebo tam napíšeš jenom skin, když si to nemůžeš zapamatovat, napiš tam skin. Když tam dáš skin, tak ti to najde tohle, jenom. Jo, takže stačí napsat skin. Jo, já jsem to taky tak dělal, no. Jo, čeká na maskýto, seky. A dělá z toho balónky. Jeden balónek vycraftil, nic víc. Přemýšlím proč. Teď mě nenapadá proč. Prostě běží. Jo, aha, on to uhasí, jasně, jo, okej, to je chytrý. Aby mu ten kapadon nechytnul. Tak to jo, tak to je, okej. Takže on tady měl ten setpí s tím gunpowderem a on na to hodil ten balík s vodou, ať se mu to uhasí. A teď přiletí Wanda. Všichni čekají na Wandu. A teď už si to necháme, to je poslední video, tak se na to podíváme z jiného pohledu na ten fight. A to je husté. Ty vole, to je. Level 3 Knight. Level 3 Knight to tam úplně vyvraždili. Jo, na volantu, ne na Valorantu. Sorry, já jsem četl Valorant místo volantu. Sorry. Nemůžu číst. To je mě klasika. Ten valík má ten gunpowder, takže ten ho bude nejspíš podpalovat. Já bych chtěl vidět ty životy toho bose. Škoda, že nemohli mít epic health bar. Já už chápu, jak se dostali přes tu fázi. Já už to chápu. Jich bylo hodně, že jo? Takže Fuel má kolik? 12 000 životů? Kolik má Fuel životů? No way I'll run? Yeah, I'm just watching it. You're crazy. 16 000. Oni to udělali tak, že Fuel má 16 000 životů. Jakmile se dostane pod určitou hodnotu, tak mu začne kástit. Vykástí ty sošky, které ho dělají nesmrtelným, a vykástí ještě ty bloby, které ho healujou. A oni tím, že začne do něj mlátit, tak ho strašně rychle dali dolů a on by se jim pak stál nesmrtelný. A oni to skipli tím, že tam dali ten gunpowder, oni ho snížili na určitou hodnotu, pak ten gunpowder vybouchl a pak mu chybělo málo životu a dorazili ho ještě dřív, než stihl vůbec dělat jít do ty nesmrtelné fáze. Blázni, ty vole, fakt jako crazy. Good job guys, really good job. I actually like, wow. And I didn't find this, someone from the chat sent me this to watch this, so thanks him. Good job guys, I'm actually clapping. Já jim tady ještě jim tady můžu zatleskat, jako. Pokud to funguje. Já věřím tomu, že to funguje. Takže klaps. A já jdu pokračovat v hraní. Ale první čur pauza. První potřebu na záchod. Skočím si na záchod a můžeme pokračovat.